Samozřejmě, že zdravím vás všechny. Já jsem tady našel tvář, kterou už neznám. Některou důvěrněji, některou méně, ale všechny vidím rád. Protože je to takový hezký doklad, že ještě žijí lidé, kteří mají zájem o historii tohoto města. Budete se dívat, ale je to vzácnost. Milá. Takže já zdravím vlastně vás všechny, včetně sebe, protože všichni milujeme to nádherné, co si lidstvo snad dokázalo vymyslet, a to je kniha. Takže všichni jsme čtenáři, knihomolové, takže vlastně odborně řečeno bibliofilové. Je možné, že mezi vámi sedí někdo, kdo má, bych řekl, takové příjemné nutkání zapsat si něco z rodinných událostí. Dneska, nejen dneska, ale už leta zpátky, je velmi módní přehrabovat zásuvky a vytahovat z nich pohlednice, dopisy, zápisníky, deníky, které líčí osudy našich pradědů, už musím říct pradědů, kteří měli tu smůlu, že spadli do období velké války. Ta byla potom za pár roků nazvaná první světovou válkou. Ten, kdo jako má zájem sepsat tyto paměti, tyto vzpomínky, dá to do nějakých souvislostí, tak literáti říkají, že to je grafoman. Takže možná, že tu někdo takový sedí, tak já mu jedině přeji, aby to dodělal, protože přijde čas, kdy tyto věci, on už ten čas je teda tady, jsou scháněny, jsou ctěny, vážený, vyhledávány. Nejenom československou obcí regionářskou, ale i řadovými občany. Pokud se ale najde zoufalec, který chce něco sepsat a ještě nedej bože to knižně vydat, dostat to mezi čtenáře, tak takový člověk se nazývá typoman. Už jste někoho takového určitě viděli. Jestli ne, tak takový stojí třeba i před vámi. Takže ano, my, a teď to musím prosím vás říct, bylo z toho třeba velké překvapení v rozhlase, když jsem říkal, my jsme dvojice, protože já bych ve své jedinečné manželky nenapsal absolutně nic. Takže my jsme vzácná dvojice, která se pohybuje v té nejtěžší oblasti literatury, a to je literatura faktu. Tam si nelze nic vymýšlet, tak se nedivte, že třeba práce, o které se tady budeme bavit, nám trvala zhruba 20 let. Takže to, co tady vidíte jako výsledek, podle mě řemeslně dobře provedený obsahově, to už je na vás, no. Tak si myslím, že jsme přivedli něco na svět za čest. Nemusíme se za to prostě stydět. Když se podíváme, prosím vás, vůbec do jaksi blíže oblasti knižní, tak vás můžu ujistit, že ti, kteří se zabývají literaturou jako takovou, ale na vědecké úrovni, jo? Ale k ní můžeme přiřadit, prosím vás, ale hodně moc knihkupce, ale taky knihovníky, prostě lidi, kteří se zabývají oblasti literatury. A ti říkají, aspoň tak jsem to četl, já nejsem jako odborný, jo? Že z toho množství vydaných knih, kdyby 90% nevyšlo, že to je obrovský přínos, nebo byl by to obrovský přínos literatuře.
ty tady říkáte 10%. Kam spadáme my? Protože my máme za sebou zatím vydaných 10 knih. Takový středobod je ta trilogie o československých vědcích, kteří bojovali v rámci RAF nad Velkou Británií. Těch 10% tvrdí, že by se mohlo prodat. Což je pravda. Těch 10% se skutečně prodává. A kam teda patříme my s tou naší literaturou? Pokud přijdete do knihkupectví, když tady pan knihkupec někde zmizel, tak prostě naše knihy nejsou. A neseženeme tady nikde. Jo? Podle, Jelko, vím, že se mě ozvali někteří lidé, kteří říkají, no, my jsme uspěli prostě, bych řekl, v těch pastorech, kde se knihy prodávají jako z druhé ruky, nebo tak nějak bych řekl, že jo, tak tam si tu a tam dají vaše knihy sem. No, a hnedka si můžeme teda říct, dobře, jak dopadne tato kniha, to nevíme, jestli bude mezi těmi 5% prodaných, ale zatím to vypadá, že ano, protože zájem je nečekaně velký, řekl bych skoro nebývalý. Okamžitě ale může padnout otázka, já z prostých počítám, no a kde na ty nápady, co vlastně budete psát, chodíte? Jak jste přišli třeba na ty Janderovi? A já se teďka ptám, já to nevím. Nesedí tady mezi vámi někdo, kdo se zúčastnil některé z minulých procházek po jediném hřbitově, který má jméno? Pustí na to věcí, tím jsem ale sem prosím vás nepřítal, tak pozor, jo? Ústí na Trolici má ve své zprávě 5 zbytovů. Pouze jeden jediný má název. A sice teda řeknu ten náš Ústecký, který má název Nahýblý. Spousta lidí na mě kouká, kde jsme na to přišli. My jsme si to nemuseli vymýšlet. To vlastně pochází z němčiny, pokud tady sedíte odborníci na tuto oblast. Tak je to na vršku, na kopečku, nahoře, což skutečně tento hřbitov Nahýblý. No a když my tam jako chodíme s těmi zájemci, bývá jich docela dost. A nebývají to jenom ženské. Problém je, když tam přijde někdo s kočárkem, tak to si pak cestujte po hřbitově mezi těma cestičkama, to je docela veselé. Ale faktem je, když při těch procházkách, když, a vy to všichni znáte, budete tou hlavní cestou ke kříži, kterou městu darovala paní Andersová 1911. 100 roku ten kříž tam stojí a nespad. To je skoro zázrak. Jo. Tak se lidi ptají a říkají, bože, napravo Jandera, nalevo Jandera, uprostřed Jandera, za křížem dokonce dvě hrobky Janderové. A teďka teda se dovídáte věci, že se nestačíte divit. Prostě zjistíte, že lidi vědí sice, že tady jakýsi Janderové byli, ale absolutně nevědí, kdo s kým, proč a jak. Takže to byl důvod, že jsme si řekli, si Juškou, moje paní, bylo by dobře, když se teda na to podívat a dát to trošku dohromady. Takže teď tady prosím vás sedíme, abychom krom toho, že všechno je teda, co jsme zjistili, sepsáno, tady to leží, jo, tak abychom si řekli i něco třeba, co v té knížce, já zdravím, ahoj, čiu jsem dál, tak abychom si řekli i něco navíc, co třeba tam není a mělo by to mít, možná by to tam mělo být, ale věřte tomu, už se nám to stalo, že když je dílo Lenku, tak se najednou přihlásí další a říkají, my ještě
ale s tím my už teda nic neuděláme. Protože hezký, že to víme, velmi hezký, že si to poslechnu, zajímá mě to, ale aby jsme to jak si připařili, to už prostě nejde. Takže pověřme si, jak je to s těma Janderovýma, kterých tady byla skutečně kupa nalevo, napravo, vepředu, vzadu, jak to s nimi je. Nejstaršího Janderu, kterého jsme hledali a našli, v 16. století 1555, je to 16. století, že jo, říkám to dobře. Tak toho jsme našli ne v Ústí, představte si, Jandera ne v Ústí, ale v sousedním Brandýse. No jo, ale ještě větší rána je, že tenhle ten Jandera je absolutně neměl žádný text, nic společného. On to byl Švec. To je co? Janderové textiláci a Grunt je Švec. Protože, říkám 16. století, kolik pak asi bylo chalů Brandýse a lidí, že jo? Takže milý Jan Jandera viděl, že musí uživit rodinu, ale tam to šlo se těžko skoro vůbec. Tak spakoval kufry, říkáme, tak se v pět čvrstek, a přemístil se sem z toho Brandýsa s celou rodinou do Ústí. Takže tady začínají Janderové v Ústí. Ten Jan Jandera, ať byl Švec, jo, tak byl tak schopný člověk pro tu dobu, že v Ústí zasedal v radě, vlastně tady dělal něco jako starostu řadu let, že? Takže tady vybudoval takový docela slušný základy, i když se pak mohl nějakým penězům, tak si tady mohl koupit i chalupu, že? A začít vlastně teda množit, jo, Janderové až do těch časů, o kterých si budeme povídat teď. To se baví celo 17. 18. století, to myslím si, že bychom asi se tady tak trošku trápili. Pojďme teda, prosím vás, asi tak, do druhé poloviny 19. století, či 1870 a podobně, že? Kdy najednou zjišťujeme, že Jan, oni to byli skoro sami Janové, takže jo, orientovat se v tom je dost složitý trošku. Takže tenhle ten pan Jandera se svojí manželkou přived na svět 10 dětí. Já si to nemohu představit, no ale je to fakt, je to prosím vás doloženo. V té knížce tenhle ten rodokmen je, jestli chcete, já vám to pustím, je to ten poslední řádek, kde těch 10 Janderů je, jo. Ale nás těch 10 Janderů budou zajímat 3. To jsou ti Janderové, kteří skutečně začali tady budovat výše základy textilního průmyslu v Ústí. Zaprvé to je Jan, zase Jan, jo. Jan Jandera, Adolf Jandera a Jindřich Jandera. Já nepochybuju o tom, že vás je tady celá řada, že víte perfektně, o čem je řeč, o kterých Janderových je. No, my bychom tedy měli začít tím, jak si bych řekl, první Janderou, a to sice tím Janem. Pro, jak si bych řekl, vaši lepší orientaci, mluvím o Janu Janderovi, takzvaném Rázenském. Myslím, že tady není nikdo, kdo by nevěděl, kde jsou v Ústí Lázně. Dokonce silnice nebo ulice se jmenuje Lázeňská, že jo? I když od těch časů, o kterých se budeme bavit, se to tam hodně změnilo. Tenhle ten Jan Jandera Lázeňský skutečně začal budovat takové rodinné impérium, které zkvětalo velice dobře, až opět do té nešťastné války
do toho roku 1914. Stále se držíme dole v Lázních, tam, to jsem vás myslecky říkal, je pomocná škola, já nevím, jak se teďka jmenuje, jo? No, to už má asi 25. název, prostě pomocná škola, tak tam jako Jan Jandera s rodinou hospodařil a budoval. Až do toho válečného času. Samozřejmě, že první světová válka, já už říkám první světová válka, přinesla problém číslo jedna. Ztrátu všech trhů, které byly a směřovaly na Balkán. To všechno padlo. Takže všichni, nejenom Jandelové, Hernichové, těch vůbec nemluví, když je od bankrotu k bankrotu, jen se o tom nemluví. Takže prosím vás, tyhleti Hernichové, teda tyhleti Jandelové byli postiženi tím a tím. A velice složitě a těžce udržovali fabriku, či kalcovničku, řeknu na vrchu, mezi tím úpravná, nebudeme tady technologii, tak se mě rozebírat, tak jezdili skutečně po světě jako manželský pár, až kde si někde dole, jako tam, myslím, jako jsem tím směrem k Balkánu, kde byli na těch cestách, kde scháněli prostě knížavky, tak chytli tyfus. A v roce 1916, v rozpětí 24 hodin, odešel pan Jandera. Je to tak, že jo? Ale odešla bohužel i paní. Takže to byla obrovská tragédie pro tuto rodinu. Přesto následníci udrželi fabriku až do konce války v chodu. Překlopilo se to do času první republiky. A abychom si řekli, že když má někdo pech, tak ho tyto Jandelové měli. Protože v roce 1924 velký požár, ale skutečně velký požár, v podstatě přivedl tenhle ten rod nebo tuto větu prostě cugrům. Přišli o všecko. Sice pan Jandera se snažil ještě potom asi na 4, pak na 9 stavech, jo, ale prostě krize, nešlo to, skončil. Skončil sám, jako vlastně dá se říct úřední Praze. Takže to jsme, prosím vám, z tomu roce 1924, kdy to tam schořilo všechno, včetně, a teďka já ještě řeknu něco, Lázníček, vanových lázní, byly to dobíti s jednou vanou, s dvouma vanama. Představte si, i toto, všechno toto schořilo. Trvalo to řadu let, kdy to spáleniště, to rovniště, zakoupila rodina rolérů, vláplika, jo. Prostě se jim to hodilo, grundy tam nějaký byly. A oni si tam vybudovali, ti rolérové, už nejanderové, tak si tam vybudovali kalcovnu a přilehlé příslušné prostory, že, které potřebovali. Ale už to nebyla žádná bavlna nebo lén, už to bylo hedvábí. Rolérové byli specializovaní na surovinu hedvábí. Bylo to dáno tím, že oni už dřívěžka měli, bych řekl, velice dobré vztahy s církevními kruhy pražskými, kteří jim zadávali práci, oni pro ně úspěšně jako vyráběli hedvábí, spodní prádlo, kravaty, že? Když už pak přijdeme teda, já nevím, do kostela, tak ornáty a pod... To všechno byly rolérové. Pro mě ale ten poslední roler, kterého se osobně znal, a možná, že vy mnozí také, jo? Protože bydlel tady u Mátlu v sousedství. Jo? My jsme s ním dokonce natočili, myslím,
nejhezčí medailu, jaké jsme možku udělali, že jo, s panem Malazem. Tak tenhle ten člověk v historii města, prosím vás, prostě to je podiv. Představte si, že tenhle člověk, který se dožil 95, 8. dokonce 8 let, 98 let. Tak představte si, že on krom toho, že byl velice jako zdárný a schopný pan továrník, že či musel rozumět provozu, musel rozumět ekonomice a tak dále. Ale pro mě, ale pro nás, pro všechny, pro tuto republiku, představoval mimořádný prostě technický talent. Představte si, že tenhle ten pán, jo, měl 600, to je neuvěřitelný, já nějaký patenty mám, víte, na co mě jsou, že jo? Tak tenhle ten pán měl 600 přihlášek a z toho se mu již 200 přijalo. No to jsou čísla, to je fantazie, jaká tady není, nebyla. Jsem hrubě přesvědčený, že už ani nemůže být. To byl prostě mimořádný talent. Jo. Takže to je pro mě pan Roller, jo, který, představte si, ještě v těchto letech chodil no, za mnou ke mně. Prostě chodil do výzkumu, studoval do knihovny. Doma měl, prosím, já vůbec nechápu, jak to dosáhl, jo, ale doma měl na stole normálně spřárací jednotku, na té báda, jo. On taky kreslil. Říkal tak špatně, že to všechno spálil. Takže po něm opravdu nic nezůstalo, což byla hrubá chyba. Je to škoda. No, nicméně je štěstí, neštěstí teda, jo, že všichni Janové, Janderové, Zlázní i Rollerové spočinuli tady na našem hřbitově, nahýbli, takže pokud se možná, že ano, v dubnu skutečně další procházka po hřbitově, tak vám přesně tato místa ukážu a řeknu, kde kdo je. Myslím si, že teda by to snad těm, nebo k té části Janderu z Lázních nastačilo, jestli vás náhodou něco napad, tady byla jedna věc. Žádná přednáška, beseda. Takže když mě budete poslouchat a řeknete si, co on to tam kecá, zastavit, zeptat se, všecko vím, a co nevím, si vymyslím. Takže buďte klidní, že nikdo odsad neodejde, aniž by byl uspokojen ve svém poznání božské pravdy. Stačí to teda na tém Janderom Lázeňským, protože když přelezeme kousek vody, tak jsme najevo v místech, kde můžete pamatovat, tady se jen bourá, jo, ale můžete pamatovat krásnou továrnu, moderní tkalcovnu, byl jsem tam mnohokrát, která se jmenuje Adolf Jandera. Takže, prosím. A můžu ještě něco říct, ale víte, ten pan Jandera, co mu patřila zvláštní škola, ano, ten dostal ty pozemky zpátky, jak je počítač, tak to v restituci on dostal zpátky s tím bratrem. A ten žije ještě na sídlišti. Tak, aby jsme to nepoprli. Bratři byli dva. Bavili. Ano. Ano, Jan a Jiří. Jiří už je dlouho v koflíku, jo? No jo, ale tohle bychom si měli také říct. Je to pár měsíců, jo, tak jsme se dověděli, ale hrozným způsobem, že zemřela poslední z rodu Janderů, Pavlu Janderů, paní Margita Janderová, což byla Slovenka. Jeho žena byla Slovenka? Jeho, ano. A my jsme se, prosím vás, najednou dověděli a já jsem se mohl zbláznit, jak jsem lítal. V životě jsem tolik farážů a tolik pořebních ústavů neoblítal. Než jsem se dověděl, že paní Margita zemřela v Červené Budě.
ani ne v ústí. Takže pouze zařizoval a pouze... Můžu to takto říct? Ano, říct, jo, se mě neptají. Já nefandím, já to pouze pouze zařizoval a pouze mě smrtě nevěděl. Vůbec nedali parte, takže jsme v ústí nevěděli nic. Až jsem sehnal pana děkana v Dobrouči, který tady teda to poslední rozloučení zajišťoval, ani ne ústí, a bylo tam přítomno 5 lidí. Naštěstí teda, jo, když otevřeli tu hrobku, Pavla Jandet je tam nalevo prostřed, jo, tak se tam našlo místo ještě pro tu raket. Ale protože se ví, že její manžel, pan Pavel Jandera. Jan Jandera. Tak, Jan Jeně. No, tak žije prostě ještě v Červené vodě, jo. Ví se teda, že až zavře oči, tak přijde do téže hrobky. Mimochodem ta hrobka, prosím vás, stále. Ta pochází tady ze starého hřbitova u kostela. To nemusíte vědět, tak vám to říká. Když tam přijde, já vám to ukážu. Takže se počítá i s tím, že teda pan Jan Jandera z Gandorovze. Pan Jandera, že skončí. Je tam akorát pro mě udělané místo. Chlapi byli tak slušní, že to tam srovnali, ale tím se to zavře. Protože oni neměli děti, tam nejsou následníci, jo. Pouze paní Margita na Slovensku má sestru ještě do dneška, takže to byli vlastně Slováci, kteří tady to poslední rozloučení zajišťovali. A pojďme toho dál. Stačí to? Víte, jak to je s těma Derovejma vládní? Už jsem vám říkal, že když přelezeme vodu, Třebavku, jo, po to, jak má vypadat, tak tam začal hospodařit Adolf Jandera. Adolf Jandera, abychom se v tom vyznali a rozlišili to, tak tomu se říká na mlejnku. Až už si říkáte Adolf Jandera na mlejnku, tak prosím vás, to je ta zmizelá fabrika dneska u staré dráhy. To byla pera 4? 4 4. No, možná 4 tady. I dvojka, i 42, i 4. No jo, tak to už jsem se zhrabalý perle v útexu. No, tak prosím vás, tenhle ten Adolf Jandera skutečně koupil jeden z těch mlejnků, který stály na tomhle potoce, že jo? A začal tam, prosím vás, budovat taktéž to svoje impérium. Vybudoval ho velice dobře. Je potřeba říct, že ten Adolf Jandera také se dožil vysokého věku, ale, a to bych nechci, abyste se nad tím pohoršovali, on byl 3x ženat. Jo? Čili z těch třech manželství, těch jako byla pěkná hromadka, ale my už jsme se tady bavili, že jsme tam našli něco, co by se tam pasovalo. Prosím vás, ten pan Adolf Jandera nebyl žádný kozel, v žádném případě. Jemu první dvě ženy zemřely. Až teprve ta třetí ho přežila. Vynikajícího člověka přivět na svět, který byl syn Jaroslav Jandera. Tento Jaroslav Jandera po svém tatínkovi, potom Adolfovi, že jo, tak ten, prosím vás, opravdu zvednul úroveň té fabriky po technické stránce, rozšířil kšefty. Oni, prosím vás, opravdu měli účasti nebo obchodníky téměř po celém světě. To je neuvěřitelné, co tyhle lidi dokázali. Když jsem studoval hřbitovní matriky, já jsem takový funibrák na půl, jo, tak jsem vám našel u toho Jaroslava Jandera něco,
co jsem nikdy předtím ani potom neviděl. Představte si rukou, tenkrát jsem psal rukou, jo, žádný dneska. Nechci se vyjadřovat do těch technických slov. Tak tam někdo připsal u toho Jaroslava Jandery 1933, nejlepší člověk ve městě. No to jsem koukal jako blázen, co to tam čtu, tak jsem si to ufotil, je to pravda. Když si vzpomenete, tak u staré dráhy byly sady Jaroslava Jandery, pak tam byl obrovský kámen Jaroslava Jandery, že jo? No, než ale zemřel, než prostě jako odešel na věčnost, tak byl také utahaný, protože ta fabrika teda opravdu na jednoho člověka to bylo moc, tak si vzal jako svého spolupracovníka, a teď dobře poslouchejte, Bohuslava Jandery, nebo Bohuslava Janderu, jo? Abyste si to trošku přiblížili, tak teďka, už to teda chvilku je, probíhal vlastně takový jako souboj o záchranu vily, Janderovy vily, dole v Lukasové ulici, kde Adolf Jandera, ten nejstarší, ten první, zakoupil pozemek, včetně chalupky, to všechno nechal zbourat a postavit tam to, co tam ještě dneska vidíte. Je to v té knižce, tam teď ještě vypadá zkuště dneska, nebo víte, jak to tam asi dopadlo, nebo dopadá. Takže tenhle ten Bohuslav Jandera byl vlastně následníkem, jo, čili takovým hlavním majitelem této továrny u staré dráhy na mlyně. I on toho měl plný zuby, tak si vzal za pomocníka syna Jaroslava Randery, který se také jmenoval Jaroslav, jo. Ovšem mezi nimi byl obrovský věkový rozdíl. Bohuslav Jandera to prostě byl pan továrník, že jo. Když to tenhle ten Jaroslav Jandera, to byl vlastně jako, jako pomocný, skoro pomocný dělník, jo. Ovšem rozdíl mezi nimi byl velký. Zatímco Bohuslav Jandera byl tvrdý, to byl opravdu kapitalista, jak má vypadat. Já teďka nechci říct, že kapitalisti jako pozor, jsem bych moc nelez, jo, to bych nechal stanat. Takže ho lidi moc rádi neměli, protože on s nima řešil všelijaký ty problémy, že jo. Většinou to bylo málo peněz, jo. Tento Jaroslav, který byl mladíčkej, ale velice rychle se taky rozkoukal, takže byli vlastně spolumajitelé, Bohuslav a Jaroslav, jo. Takže se museli u všem, co se ve fabrice dělo, dohodnout. Bylo to občas asi dosti těžké, jo. Přesto ta fabrika jela a Bohuslav Jandera, jestli si budete dobře vzpomínat, on to byl myslivec, vášnivý myslivec, jezdil na honí. Brzy se ukázalo, že tady někde ty lesy kolem Chrudimi podobně, že mu nestačí. Tak se vrhnul do Rumunska a tam v tom rumunském českém Banátu, říkám vám to něco ještě asi, před týdnem tady byla přednáška. Dokonce. Pana Kováře, Ústeckého rodáka. Podívejte se na to. Oršová. Tak v té Oršové, zakoupil fabriku a protože Rumuni zrovna tak asi moc jako na úrovni nebyli, taky osadil Oušťáky. Lidmi tady zpustil. Ti tam jako hospodařili velice úspěšně. A dokonce, nevím, co vám říkal Aeroklub, jo, ale tam, že jo, tam byl Franta Marešu, tady lítá v Ústí, v Aeroklub. A ten Franta Marešu, jo,
kde po válce, když jako byla snaha dostat vlastně Čechy různě roztroušené po světě sem do republiky, tak on toho už s maminkou, jo, a přestěhoval. A protože se znal s Janderovým, on té fabrice tam dělal, tak se přestěhoval sem do Ústí, protože jeho tatínka na konci války Němci z Dunajské flotily, která tam normálně courala, jo, protože Oršová, to je vlastně přístav, jo, tak toho tatínka úplně buchy pro nás přeli. Takže tatínek postal ty Oršovy a Franta s maminkou se nastěhoval sem do Ústí. Takže z první ruky od něj jsme měli jako zprávy, jak to v té fabrice fungovalo. Jména těch houšťáků, co tam byli. Jo. Jak on dokonce se vyučil, nebo ty Janderové, nebo ti jeho zaměstnanci ho nechali vyučit. Takže se vrátil prostě sem do Ústí, ale přímo šel Bohuslavu Janderovi tady ke staré dráze. Takže kdo se bude chtít dovědět něco víc o té Oršové, o tom Banátu, tak prosím vás, to je v knize. Myslím, že jsme se dostali k informacím, které běžně k dispozici nejsou. Zaznamenány písemně už vůbec ne. Tady u toho Bohuslava Jandery bych se trošku zdržel, protože samozřejmě, když tady vznikl protektorát, na to teďka tady málem vzpomínáme, nebo možná někdo 15. března 1939, tak Bohuslav, nejen Bohuslav Jandera, ale všichni, kteří chtěli prostě nějak podnikat, tak do nějaké úrovně museli s Němci přicházet do styku. To prostě nešlo. Oni byli úředníci, oni rozhodovali, jo. Takže kdo s nima chtěl jako, nebo jak se říká, kdo se sepsí vítit, nebo žič musí s nimi vítit, tak takových bylo moc. Téměř dá se říct, všichni nemuseli být. Ovšem u toho Bohuslava Jandery to bylo jako trošku složitější, protože on jaksi tu mes určité, jaksi bych řekl, solidarity s těmi Němci překročil a táhnul s nima zejména teda s pardubickým gestapem, bohužel, tak táhnul za jeden pro vás, jo. Jezdil s nimi třeba pravidelně právě kludími na ty hony, jo. No a toho si lidi všimli, to si pamatovali. Takže když končila válka, jo, tak nastal problém, co a jak. Tam ještě šlo o, bych řekl, velký boj o to, jestli tu fabriku se podaří znárodnit nebo ne, protože, jak víte, mnoho lidí si to nechce připustit, ale republika tady, prosím, má druhá republika, vlastně bych měl říct třetí, jo, tak ta začínala na Košickém válním programu, kde bylo jasně řečeno, co se s majetky těchto lidí stane. Prostě, že budou znárodněni, přijdou o ně, což se stalo. Bohuslav Jandera, ten měl velmi dobré známosti v nejvyšších kruzích. Bylo mu to ale vůbec platný, protože dělníci, hlavně teda z té fabriky, kde byl závodní výbor, velmi aktivní, tak si dokonce pozvali Klementa Gottwalda sem do Ústí a ten řečnil tady na náměstí. Ve prospěch té dělí. Myslím si, že se o to moc nemluví. Ale já vás ujišťuji, že mám filmový záběr z toho, když se tady s velkou slávou na náměstí věšala velká deska s informací, že na tomto náměstí dne toho a toho, v tolik a tolik hodin, mluvil k ústeckým dělníkům Klement Gottwald. Ale já jsem ji nenašel, tu desku. Je pryč, kde skončila.
ale mám ji teda, jo, i natura, jak tam visí. No, skončilo to tak všechno, že Bohuslav Jandera, všechny ty spory i soudy, protože to bylo i soudy, to, tak to prohrál. Takže v 48. roce, když už to tady vyvrcholilo všechno, zbalil v kufry ženu, dceru jejího manžela, Jurka, a foukli teda z republiky přes Švýcarsko do Austrálie. Nastal ale problém, že v té fabrice ostal výsledek Jaroslav Jandera, ten mladý. No. No a když teda Bohuslav byl pryč, tak bylo jasné, že se půjde i po něm. Takže po poradě s některými kamarády tady v Ústí zbalil také kufry, zbalil ženu a skončil přes Švýcarsko v Kanadě. No. Takže Bohuslav Austrálie nikdy se už nevrátil, přestože na desce, na té hrobce tady, jo, až úplně dole, je vytesáno jméno Bohuslav Jandera narozen zemřel. Není tady, nikdy tady nebyl. Stejně tak tady není jeho dcera, stejně tak tady není její manžel. Všichni zůstali venku. No, takže já si myslím, že by to k této fabrice, tomuhle tomu, řeknu bych, Adolfo Jandero, mohlo stačit. Nebo máte někdy něco, nějaký dotaz, nebo že byste chtěli něco přidat, objasnit. Takže můžeme udělat krok k tomu předposlednímu. Jindřich Jandera. Kde jsme? Jindřich Jandera byla upravna nebo mokrý provoz, co říkalo, u panského mlýna. Panské mlýn, to jsem říkal, je perfektně boudáme, jo. Panské mlýn je v Čudu, jo, jo. Ustala tam teda ta žalostná bouda, která měla ale sloužit jako špičku a technologie pro úpravu tkaní, jo. To všem všechno zkrachovalo. Takže dneska tam stojí teda, ten skelet, jo. I když k vlastní fabrice Jindřicha Jandery, jo, to tam všechno stojí, do dneška, naštěstí. I když nevím teda, co s tím bude, kdo s tím bude co vyvádět. Takže s tím Jindřichem Janderou, to je teda zatraceně složitý. Tam, prosím vás, jsme snad řešili a nevyřešili jednu z největších záhad, jaká se u Janderových stala. Janderové byli bratři Otto, Jindřich, a teď se podležte, my jsme našli třetího bratra Arnošta. Nikdo o něm nemluví. Nikdo se k němu nehlásí. A ať jsme zobraceli na ruky, já si myslíme, zobraceli jsme na ruky něco o Arnoštovi Janderovi. Tak jsme se do toho dali a představte si, že v Praze jako řidiče autobusu městské hromadné dopravy jsme našli, a teď se musíme zasmát, jo, pana továrníka Bureše. Šofér do dneska jezdí, jo. A vždycky ho má, továrník Bureš. Je to legrace. Vrátím se, prosím vás, k tomu Otovi a k tomu Jindřichovi. Otto Jandera, to byl zase malé jako noha, tuberkulóza. Jo. Přesto se oženil a vzal si pražačku, jo, Emu Janderovo. Jo. Bohužel, když teda Otto Jandera v Tatrách na tu tuberkulózu odešel,
tak po něm dědila tu jeho část, jo, ta Ema, která u textilu neměla ani šajna. Jo. Druhou půlku samozřejmě dostal Jindřich Jandera. Ten si vzal za manželku dceru bankéře z Náchoda, ne z Prahy, žádná pražečka, Sašu nebo Alexandru. No. Mně se tady zhodně. Tak můžeme, pojedeme na. No, takže prosím vás, té fabrice teda normálně hospodařila ta vlastně vdova, jo, ta Ema Janderová, která měla, naštěstí, měla s tím otou dcerku, která se taky jmenovala Ema, nebo Emička. Tu Emičku vychovávala ne paní Ema Janderová, ale paní Pádivá. Slyšeli jste to jméno? Brkli jste o mě? Tak tahle paní Pádivá se o tu Emičku starala. Mně se to líbí. To je spíčo. Jak to tam asi vypadalo, se můžete podívat tam, kde to budete všichni pamatovat. Tam byla prosím vás, to, co tam teďka teče, není žádná horlice, prosím vás, jo, to je odpadní kanál od původní elektrárny, vodní elektrárny, říká Andery. Orlice šla kolem Malinovej, že jo, a vylezala tam můstkem, tam dneska stojí, nebo straší tam sám, že jo, tam už nic není. Tak tam teka původně Orlice. Tam byla obrovská zahrada. Vy můžete pamatovat, my mladší víme, že tam Pepa promítá v letním kině, jo, filmy. Víte teda, kde jsme? A na té druhé půlce směrem, řekl bych teďka teda už ke zmizelému panskému mlýnu, tam hospodařila Ema. Oni si to rozdělili. Sepůl. Takže Jindřich Jandera nechal vybudovat takovou jako francouzskou zahradu. Krásnou. Chodili jsme tam. Pak se teda, když to bylo pozdě, tak se přes tu zahradu chodilo po Bělisku, žilo do města od nádraží dnešního teda. No už taky neexistujícího. No a ta té půlce, co byla Ema, či tomu panskému mlejnu, ještě vám připomínám, že tam byla hrabánková pila. Ještě vy určitě pamatujete všechno, to je úžasné, jo. Takže ty hrabánkovi, oni ale totiž jako byli příbuzní s tou Emou, jo. Tak ta Ema na té své buci žádný park, nic, zeleninová zahrada. A tam hospodařil pan Karhán. Pamatujete se na pana Karhana? Bydlel nakonec proti divadlu, že jo? A jakožto správný zahradní, tam hlídal ty růžičky. Takže když jsme šli kolem a myslel, výpad Charia, to byl správný hlídač jako. No, výborný člověk. Taky skončil blbě, protože marně bojuju o to, aby jeho náhrobek, který je solený a je dílem ústeckého kamenu sochaře pana Koukola, aby se dal dohromady. Ale bohužel jsme v ústí, takže nevím, jak to skončí. Tam ten člověk leží i se svou manželkou, ale aniž by on si to uvědomil, tak byl předmětem nesmírných svárů mezi Emou Janderou a Jindřichem. Stejný sváry tam byly kvůli autu, jo. Ani jeden, ani druhý nejezdil, musel mít šoféra. Tak se hádali, kdo zaplatí. Já mám schovaný lístky, oni si spolu nemluvili. Oni si psali lístky, nějaký mám schovaný. Neuvěřitelně, co se teď pak. Každý měl vlastní poštu.
neexistovala by byla ta pošta pro fabriku. Ne, Ema měla vlastní poštu. Jindřich měla vlastní poštu, že jo. No, vedli to teda, nebo spíš díky té Emy Janderovi to vedli od tak dál. Ale ty spory, o kterých jsem hovořil, mezi Jindřichem a Emou, kvůli Karhánu vznikly proto, že pan Karhán měl nejvyšší plat ze všech zaměstnanců fabriky toho mokrého provozu. Tam se prostě nedohodli. Pan Karhán, no, tak samozřejmě byl spokojený. A na té zahradě právě vyrůstala ta jejich dcera, ta Ema, kterou hlídala ta paní Pádiva. Ta se prostě o ní starala, že? Přišla válka, jo? No, a s ním si to teda fakt nebyla žádná sranda. Takže Němci měli snahu, co bylo možné dostat lepší domů, ne pod svou kontrolu, ale stát se majetníky. Velký zájem byl ze Zábřeha o tuto fabriku Jindřicha Jandery, ten mokrý provoz, jo. Takže, aby se nestalo, že jim tam Němci dosadí vlastní zprávu, tak Jindřich Jandera s tou svou skvělou manželkou Sašou vymysleli úžasnou fintu. My jsme vám rajtovali po Rumunsku, až jsme v Budapešti našli rodinu, ani to nebudu říkat, kdyby se nedával, která, prosím vás, přes teda Budapešť se dostala do Berlína, jmenovali se, já prosím tě, odpustněte o to předtím ty Schlingrovi, aby to tady nezblbnul. Jmenovali se Pajkatovi. To byl inženýr chemie a pracoval pro IG Farbe. Žádný blbec. To musel být nějaký pap. Ale oni se znali s Janderou, takže Jandera co udělal? Pozval manželé Pajkatovi z toho Berlína sem, do Ústí, dali jim byt, dali jim plat, ale měli zapovědnost nahradit toho německého správce, takže s Němci oni měli pokoj, že to byli Němci, tak na ně nikdo nemohl, oni fabriku zachránili až do toho roku 45. No a v tom 45. roce právě u toho Jindřicha Jandery došlo k velmi dobré věce, a sice, že tam prostě rabovali několikrát pánové, my jsme jim říkali rabovací garda. Oni teda to byla revoluční garda, jo. Prostě obraceli to tam na ruby tak moc, že ta Sašena, ta manželka toho Jindřicha Jandery, se oběsila. Páchala se do vraždy. Neřekl jsem, a to jsem měl, že pan Jandera, Jindřich Jandera, byl už tak nějak od toho začátku 45. roku na tom zdravotním špatně, ležel po mozkové metrici, měl vlastně, jak se píše, péči, obsluhu, že jo, až teda to byl, že do prosince 45. roku když zemřel, a tím vlastně tam ta rodina. Měl bych se ale zdržet, prosím, u toho Jindřicha Jandery. Nevděčné toto město, krajně nevděčné, jo, zapomnělo na to, že Jindřich Jandera byl původcem, plátcem vybudování nejdříve útulny na Andrlově chlumu, která se potom, protože hned o to byl obrovský zájem, změnila jaksi v chatu, že jo, která za války teda bohužel sloužila Hitlerjugend, tam bydleli fešáci, že jo, no a po válce se to dlouho dávalo, než teda jako to padlo turistů. Já si myslím za to, co ten Jindřich Jandera pro sport, kulturu města
udělal. No. Já jsem viděl řadu pohárů atletických, co dostávali chlapi do skleněných broušenek. Že by si teda určitě zasloužil aspoň nějaké vzpomenky. A vrátit to jeho jméno té chatě, protože to nikdy žádná chata Hvězda nebyla, teď teda je, to víme, že jo. Ale chata Jindřicha Jandery by to rozhodně být mohla, protože on o to měl hlavní zásluhu. To už říkám po minutu jeho účast. Najděte ho, divadelníci z něj velice úspěšně taky žili. Na všechno ty, ne na všechno asi, ale na vše to živní, to aktivity, on ty peníze uvolňoval. To samý stezka, která dodnes vede, já teda řeknu špatně podle té Orlice, to byla stezka od ty Jandery. Zapomeňte na to, ví o tom dneska někdo? A to by byla chyba tam vrátit to jméno? Ten člověk tady někomu neublížil. Ten, jestli nepomohl, tak rozhodně neuškodil. Takže toť osud větve Jindřicha Jandery, kde víte, kde je společně s Květovcí fabriky, to tam dneska je umístěné, takže máme popřivy a různáme na Havreť. Myslím si, že tím jsme se tak nějak protopali těma hlavníma podnikatelskýma větrma Jandery. A teď nám zbývá ta poslední, o které jsme dlouho přemýšleli, a jsme si říkali, no patří mezi Jandery, nepatří mezi Jandery. A sice hovořím o Marii Janderové, umělecký ateliér, což je ta zmršená vila po Sefíru, který ji namaloval na fialovou, když si budete možná pamatovat, jako nábytek tam byl, pak tam prodávali nějaký tébichy a linové a podobně. Teď to teda patří tomu Sofii. A teď to záležitkou nebude na čisto. No. No, proč? Proč jsme nad tím přemýšleli? To jako čistokrevná, jak si bych řekl, osoba související s Janderovým moc nebyla. Jednalo se o slečnu, já řekám teďka slečnu, jo, o slečnu Blechovou, tam měla sestru, takže byly dvě holky, z České Třebové, tam byli Joušťáci. Její tatínek, těch děvčat Blechovej, ten v tu dobu zastával velice prestižní, bych řekl, povolání. Samozřejmě dobře placený. Byl Fíra, to je Fíra, strojvedoucí. A tenkrát pan strojvedoucí a topič na paní o pomoci, že to nebyla žádná dvojka máslo. Jo. Takže holky žádnou vidu on teplý. No, nicméně, tahle ta dívenka po nějakých studiících, ve studiích v Praze, týkalo se to samozřejmě za jaksi profese, ke které směřovala, to znamená ty všelijaký výšivky, jo, rácony a povlečení a takové. Tak se vrátila do Ústí, svobodná, jo, a prodávala ty svoje rukodělné výrobky, kloboučky, šál, jo, obyčejném stánku naproti kořárně Andresové na náměstí. Tam je dneska nějaká ta drogerie, že jo, a Dojček tam má, hodináští. Tak v těch místech, jo. A kdo se mě to ptal? Pan Mach? To byl její kamarád, který ji znal. Takže od něj to právě víme, že tam ona začínala. No, ale holka mladá, zřejmě to musela být taky žádná píksa, tak vypadá to, že se zaměřila samozřejmě na to svoje zajištění, že jo. Takže si vyhlídla tady na náměstí,
peněžním ústavu pokladníka. To bylo přeci jenom nějaké postavení, nějaké zajištění. A to byl pokladník pan Julius Jandera. Ten pochází z té větve Adolfa Janderyho. Já už nevím, jestli zpromělil, musím si umat, ale z téhle to je to pochází. No, faktem je, že se vzali. No. A teďka ale byl problém, kde budou bydlet. Žádná rodina nebyla tenkrát. To byl doslova holej zadek. Jo. Ale je pravdou, že teda pan Jandera, jakožto pokladník, solidní člověk, jo, solidním postavení, finančně docela zajištěný, ale na žádný barák to teda nebylo. A teďka, prosím vás, my jsme se dověděli, to nikde napsané není. Nikdo vám to neřekne, nikdo vám to nepotvrdí. Ale vedle, dole, byla kompoštová továrna. Dneska ještě tam cosi je, ale vy ji budete pamatovat jako prádelnu, asi bych řekl, jak měla nejspíš jeho komunální. Dokonce je tam, aby zvedli práci, jste byli bez práce. Takže tenhle ten pan Kumpošt nějakým způsobem se s tímhletím Janderou a potom přes něj s tou paní Janderou Marii znali. Aby teda mohla si jaksi splnit svůj sen a postavit si hnízdečko rodinné, ale současně teda jako kšeft, obchod, jo. Tak údajně, a teďka prosím vás, za to slovo údajně slyším pořád, jo, údajně. Ten pan Kumpošt údajně dá té Marii Janderové a její sestře 1 000 000 Kč. Tenkrát, jo, 20. leta. Minulého století, a nějaký zlato. Jestli to je pravda nebo ne, nikdy nikdo už nedokáže. Ale co je pravda, barák stojí. Tam bylo docela zajímavé, že když asi zimě peníze byly na hromadě, tak se hledal stavitel, architekt a stavitel. No, štěstí smutné měl pan Tošovský. Určitě vám říká tohle jméno něco. Stavaří, že jo, cihelna. Tenhle pan Tošovský teda domenský dál přijal dobré víře. Ovšem už se začal já projektovat, jo. Tak bylo problému s paní Marií až na půdu. Tohle se jí nelíbilo. To prostě pořád se upravovalo, že se to už vypadalo, že se začne stavět. No ale nakonec ano, začalo se stavět to místě, o kterém hovoříme, víme, kde jsme teďka, že? Tak tam pan Tošovský, protože měl firmu stavební, tak tam jeho dělníci začali dělat. Neminulo dne, aby paní Marie, která se změnila v pohlíra, jo, aby se tam nehádala s dělníkama, a jednou je, že jsou líní, pak že jsou nesvědomití, že blbě pracoval. Prostě pan Tošovský z toho byl bledej zelený. A to nemluvíme o tom, když přišel s nějakým vyúčtováním, co bylo za karavál nad každou částkou. Jste zloději, pokrát. A víte, kdo to všechno zachraňoval? Pan inženýr Kříž. To je jméno, co? Ale jo, jste tady někteří. Pane, to byl voják vlastně, že jo? Ale jakožto státní zaměstnanec se pohyboval v té oblíbené všech institucí Berňák. Jo. Takže si dává každý sakra pozor, aby si to s ním rozházel, protože ho všichni potřebovali. On je moc hral, tak potopit jako pomoc. On ale opravdu pomáhá. Takže byl to pan Kříž, to je teda paní, jak si malý řekl, mějte rozum, jo. Takže barák teda dostavěli, pan Tošovský, srovnali to
a lidi tam škrtli. Tím firma Tušovská pro paní Janderovou padla. Takže Raděchovský, víme, kde jsme, jo, dole. A pak tam ještě byly nějaké firmičí menší, které tam prováděly všechny ty dostavby, přístavby, úpravy, jo. Ale Tušovský ani náhodou. Jo. No, je pravdou teda, že se paní Janderové prostě zadařilo barák postavit, dole měla, nebo je vlastně ještě dneska tam, který je tu prodejní. Pak se tam přistavilo to křídlo, kde dole byly všechny ty obchody, jo, to se prodávaly ty koberce a takovýhle věci. Jo. Paní teda ta osobně dohlížela na prodej, uprostřed prodejní měla sedadlo, kde seděla prej jako kasas, asa, a dávala si sakra pozor do baráku, do kšeftu. A ona vám měla nějaké šesté smysl, vždycky vycítila, že tam přichází někdo movitel. Tak to okamžitě restartovala, jo, a věnovala se, jak se sluší, a to by teda se nedal normálně dneska, zapomeňte na to. Já nevím, jestli přijete do kšeftu, takže se raduji, že to stracuji. Já teda mnohý ne. Takže tato paní skutečně dokázala přivést k velkému rozkvětu tému poni. No, jestli mohu, no. Aby se neukřičel, děkuju. Takže ta paní, prosím vás, dokázala skutečně přivést k rozkvětu ten svůj umělecký ateliér, kde byla jako pes. Mluvil jsem s řadou žen, které tam pracovaly. Neslyšel jsem půl hezkého slova. Neslyšel. To je snad jediný případ, když jsem toho člověka neslyšel. Ona si totiž neuvědomila, že můžou přijít jiné časy a všechno toto se jí sečte. Což se teda bohužel stalo. Tito manželé, pan Julius Andra a Marie Andra, přivedli na svět v roce 1920 jediného syna, Julka. Tatínek Julius, syn Julius, jo. Buď samý já, nebo tady samý Julius. Jo. Takže bylo potřeba toho Julka, tak si přivést na svět jako reprezentanta rodiny a ne jako tu povedenou mládež, zlatou mládež ovteckou, která se scházela v Klouček, jo. To byl Julek Janderu, Kociák, tak se scházeli na Anšperku v Duškové hospodě. A máte tam tu hospodu na Anšperku? Denek Dušku tam byl poslední, kdo tam hospodářil, jo. Protože jeho příbuzný lítal v Anglii, která je, že? Takže zatímka jsme to tam jako kolikrát na tom Hanšperku řešili, že? No, takže ten Julek po hrozných potížích, jo, on nebyl údajný, zase to je hrozný slovo, údajný, nebyl blbej, jo, a asi to byl flink. No. Takže ho teda dotáhli, prosím vás, k maturitě, což mu jako v podstatě pak budoucnu moc a moc pomohlo, protože zase jsme měli války, že jo, a tady v Ústí máte krásný námět, nemusíte se ptát, hned se do toho dejte. Byla fabrika německá na opravu leteckých motorů. Firma Kleckner. To bylo všechno, víš, člověče. Já tam pracoval. No ještě k tomu. No. A vedle Janderu jsme bydleli, že jo? No tak ty se děláš, že už jste hodně dvě. Co se dovím navíc, jo? No. Tak tenhle ten Julek pracoval na ředitelství, který byl u herních
úherných uhlů, ředitelství této firmy. A Julek tam pracoval, a protože uměl, to jsem slyšel, ale já to nevím, že uměl perfektně německy, tak on jezdil za tu firmu nakupovat nebo svážet materiál na ty opravy těch kontrolů po Německu i po Polsku. Byl to ale taky kousek, že jo, měl ale štěstí, že na prvním patře té hry bydlel ředitel té firmy Kretner, Němec. Byl tam se svojí sekretářkou, ženu na Německu. Ta nám přijela nedávno a přišla se podívat, kde tady v Ústí bydlela. Má to docela sranda. Já neumím německy, oni česky, přivědě dámy. Jedna to dělá, že umí německy, druhá jako anglicky. Skončilo to tak, že jsme se rukama, nohama nakonec domluvili, že ta vila je majitelová vila, kam se oni potom přestěhovali. A teď tam, byl tam inženýr Kasava. Takže ta Kasava vila, ta stojí, že jo, ulice Československé armády, tak tam potom tenhle ten ředitel bydlel. Ale paní Janderovi pomohl, když Julek udělal malér, že tam rozmlátil kancelář, jo, žádný gestapo. Pan ředitel zařídil, paní Marie přinesla povlečení, samozřejmě kvalitní, jo, a bylo vyžehlený, bylo vymalované. No, to už je takové, ona to někdo má žádná legrace, ale můžeme si říct, dobře, bylo to. Skončila válka, ta Marie díky tomu ředitelovi udržela vlastně ten umělecký ateliér, ty vyšívačky, já nevím, co tam všechno měla, tak to udržela v chodu, protože i ten ředitel zajišťoval benzín. Ona měla auto, s tím teda samozřejmě musela, ne ona, měla šoféra, tak celou válku ta Marie Janderová to takhle dokázala. Ten otec, nebo manžel, pozměně manželů, to prej byl trubec, ten tam o ničem nerozhodoval, prostě byl to manžel, ale ovšem a ve všem hrála paní Marie. Přišel jsem až 40. rok a nastala první rána. Marie Jandera ze dne na den byla zbavena vlivu na obchod, na umělecké ateliér, tam přišli úplně jiný lidi, ale ještě naštěstí si s tím synem, který už byl ženatý, ten měl nevěstu z Jirlova, z Apelového mlýna, jestli vám to něco říká. No, s váma je to docela fajn, my už jste starý báby asi jako kamoši, jako pamatujete. Takže je to tak. Takže ten Julek tam byl teda s manželkou. Měli dvě děti, taky Julka, už je třetí, jo? To si Julka. Mášu. A dceru, jo, Mášu. Ty dvě děti měli. To bylo v 48, kdy teda přišla ovliv na obchod, ale mohli ještě bydlet teda v té vile. Ovšem, přišel rok 53 a mě to mozek nebere, ze dne na den obě rodiny dostali okamžitou výpověď z bytu, ale bez náhrady. Teď si představte výpověď. A kam se vám stěhovalo? No, skončilo to tak, že staří, řeknu staří, ta Marie s tím Julem, skončila nejdříve na statku v Řetůvce, jo, a mladý ten Julek s manželkou, a teďka prostě, já už se omlouvám, já řeknu mandlu, jo, takže tam prosím vás, my jsme to tam pak byli hledat, našli jsme tam, tam skutečně Janderovem patřila část, on tomu říkal nějaké, já nevím, důvod, nebo
tak tam ti mladí i s dětmi, představte si, tam oni museli bydlet, jo. Skončilo to tak, že ten syn se na rodiče nevykašlal a v ulici Mostecká, říkám to dobře, u staré dráhy, tam do dneška je baráček, který patřil Adolfu Janderovu, pak jeho zaměstnancům. A jedna šestina toho baráku patřila tomu Julkovi, tomu starému, jo, co měl tu Marušku Janderovu. Ten jejich syn Julek, co bydl to mandlu, já se omlouvám. Já už jsem dostal, paní Škarka, takový dopisu. To je taková pointa, jestli mandle se sklonuje podle vzoru hrad nebo stroj, a to je naše diskuze. Tak. Ne, já nediskutuju, ale že já mu počušil. Já se to dovolí, no, že máte pravdu. Já, kdybyste věděli, v čem se vám pak ty lidi dokáže ohrabat, tak to byste se asi na všechno zkašlali, přežili. No, tak tenhle ten syn plus pan Ambroš, ne on, jeho tatínek, jo? Čili zase jsme, prosím, že u Machové, že jo, baráku. Tak v tom domku, jo, v té Mostecké ulici, v tom Janderu, teda, domů Adolfa zhotov, no, vybudovali půdní byt, dvě místnosti. Tak tam se prosím vás tyhle ty Janderovi, staří Janderovi, nastěhovali. A ten Julek s manželkou a dětma šel k sestře, jo, té manželky, do Liberce. Takže to se všechno odsunulo do Liberce. Tady teda zůstal jen ten starý pan Jandera s paní, kteří netušili, co jim jako starý kolena přinesou. Protože, těžko říct, jestli teda někdo povídal nebo co, přišla prohlídka ještě v té chvíli a představte si teda, že ta paní Janderová byla jako milovnice zlata šperků, že jo? Ale bohužel všechno, co koupila nebo dostala, i to bylo, tak si psala. Takže ona měla kompletní seznam všeho zlata, který jí patřil. Za to se nenašlo, ale našel se tenhle seznam. Takže policajti samozřejmě podle toho seznamu hledali a nic. Až narazili na smetár. Záchodovou místu, tak tam se něco málo z toho našlo. No, nebylo to samozřejmě všechno. Podstatná část pořád chyběla. Ale v roce 57 byli oba manželé zatčeni té Mostecké ulici, odvezeni do Pardubic, a v 58. roce postavení tady v Ústí na Torici před soud. Smůla byla, že paní Janderová si myslela, tohle to tam nemůže vydržet, jo, to musí padnout. Takže takové jaksi výrazy, které byly zaznamenány, že ten komunistu nedá ani jehlu a podobně. Tak se samozřejmě donesl na patřiční místa. Dostalo se to i k soudu a paní podle svědků, kteří tam byli, paní Janderová vůbec nerespektovala, že teda soudce je nějaká persona, že jo, ale když se tvrdě hájila své názory, takže vyfasovala 2,5 roku nepodmíněně. No jo, a 2 roky dostali ten její manžel za co? On vůbec už žádný vlastně nevěděl, on neměl tušení, kde co je, že? On seděl na Pankráci, paní na Ilavě, na Slovensku, že? A pán na tom byl tak špatně, že vlastně za pár měsíců z té Pankráce pustili předčasně, protože bylo jasný z těch lékařských zpráv, že nemá šanci, že by ještě tady dlouho pobíhal.
do Ústí nemohl, neměl ke komu, tak odešel k synovi do Liberce. Tam také později zemřel. Paní Janderová, která seděla na Ilavě, taky nepozměnil, že? Tak tam je potřeba říct, že měla jako stejně jako odborník, taky nepřidala svou, měla cukrovku, jo? Ale nějakou dost lbo. Ona je jaksi v dobách ještě, kdy jaksi dána jako na slunci, že? Tak to léčila častým pobytem v lázních, jo? Aby se jakž takž udržela. A tady ještě jednu věc vám chtěl říct. Dneska se mluví o vysokých školách, manažer, všechno jsou k ničemu proti paní Janderové. Tak kam přišla, tak tam ona měla. Ale opravdu hory navštívené, nebo jo, prostě vizitek. Tak bez souhlasu hoteliéra nebo šéfa lázní, do všech pokojů na postele nakradla tyhle ty svoje vizitky a tím si získávala kontakty. Mimo jiné, což taky neví a mělo by se vědět, protože jsem slyšel něco o nějakých cenůkách, nějakém lidem. Mimo jiné, armádní generál Hasal. Asi děláte armádu. Tak jenom připomínám, že to byla pravá ruka doktora Eduarda Beneše za války ve Velké Británii. Končil, prosím vás, na Podkarpatské Rusy, kde měl přebrat tu podkarpatskou Ukrajinu. Ovšem, doslova řekli šmitec, udělali jako prostě nějaké takové rozhodování obyvatel. Podkarpatská Rus připadla Rusku, nebo teďka to Ukrajina neumá, že můžeme se to bavit, jo. No, a generál Hasal, ten se stal i se svou rodinou blízkým přítelem Marie Janderové. Takže děti, nejde dcery a syna, tak ty jezdí k tetě Janderové sem do Ústí. To se neví. Jezdili do této vily, jo, do toho uměleckého ateliéru, manželka i on, také celá rodina, včetně těch dcer a syna, byli na svatbě Julka, tady v Ústí, hotel Janza. To nebyl Janzův hotel, ale pan Janza tam to měl propachtovaný, tak ten tam zajišťoval tu jejich svatbu. Jsou tam obě dcery toho generála Hasala. Já jsem je neviděl. Přišel mě z Ameriky dopis, podepsaný Milica Hasala, a pane Havel, posílám vám tady nějaké obrázky, můžete mě ty lidi popsat? No, protože máte fotku a nevíte, jak na tom je. Je to vám jak ničem, to můžete ze mnou vyhodit. Já jsem teda jak starý blbec let, všechny, no, to jsem věděl, ale shodou okolností všechny jsem popsal, tady je to asi noho, ani to jsem se nedověděl. Takže já jsem ještě s těma Hasalovýma po válce, teda vlastně ještě potom 90. se přišel tímto způsobem do styku, jo. Takže do této vidy ten generál Hasal s celou rodinou, je, on teda moc ne, to byl pan Boják, že jo, nejvyšší šarže. Celá rodina, manželka a děti tam vzí, naprosto pravidel. Proč o tom také dlouho mluvím? Když v 48. roce ta Marie Janderová ztratila vládu nad tím svým ateliérem, prostě přestala být majitnicí, tak co se nestalo? A ona to potenila nebo nedocenila. Protože generál Hasal v 48. roce komplet s celou rodinou fouknul Ameriku. A už bylo vážný varování, že se něco asi děje, ale ta Marie to pořád nebrala na vědomí. Až to teda dotáhla k tomu, co jsem říkal,
je skončena, to je Bílavě, kde, a teď můžeme si říkat, jestli je to pravda, či ne, kde nedostatečnou péči o tu cukrovku, ono tam sice každý kriminál má doktora, nebo nějaký, a Bůh ví, jakým to je, nebo jakou to má úroveň, tak tam zemřela. Byl problém, jak jí dostat teda z té vlasy, té rakvy, jo? Protože dostat někoho z kriminálu v této situaci je problém. Tak Jule, který žil v tom Liberci, jo? Tak měl stále dobré vztahy tady v Ústí. A víte ke komu? Ladislav Čáslavka. Pořemí ústa. A já, můj kamarád teda schovil prostě. Tak Radě už nebyl jako majitel pořadní ústavu, kdy byl starý pan Časovka a ten pan Časovka, ten měl asi dva metráky. To byla kůle, když jsem tam v ní chodil, tak mu vždycky říká, Pepičku, Pepičku, až budu natažena, přijď se podívat, jak budu fofrovat. To byl starý úžasný, že jo. Tak ten Důlek se obrátil na tohle toho Váďu Časovku, jeho syn, je ten, který hodně často má napojení tady na to ztracený Ústí. No, to už je syn, no, ale žijou tady. No. Takže tenhle ten Váďa Časovku tomu Důlkovi mohl udělat tu službu, že z moci své úřední, jakožto šéfa pořadního ústavu, zařídil všechny papíry z toho, jo, a společně s autem komunální, to byly komunální služby, tak se vydali na tu Bílavu. Tam to teda vyřídila já, Časovku, jo. Paní naložili teda do auta, no a vydali se jako no, domů. Skončilo to první zatáčce blbě, protože mi říkala Láďa, představ si, že já jsem nejel rychle, jo. A ona se nám ta rakve převrátila, jo. Se zastali srovna a ten Julek, ten syn, si musel sednout dozadu, nohama opřít tu rakve a takhle s přestávkama teda, jo. Pokračovali až do Ústí, dojeli. Paní teda měla pohřeb, kterého se veřejnost nesměla účastnit. Bylo to rozloučení, který vedl známý pan děkan Boštík. Určitě vám to všem něco říká. Že? Takže ano, to ještě byla na Hřbitově. Tam v té zdi, jako k Petru Šťastnému, k tomu zahradnictví, tak tam bylo... Zahradnictví Neuwirth. No tam, máš pravdu, Boženko, ale tam byla prostě taková jako pohřební síň, jo. Tak tam bylo to poslední rozloučení. Ke hrobce, která je uprostřed na pravé straně, jo. Tak tam už nikdo nesměl, tam mohla jenom rodina, že jo. A ta paní Janderová v rakvi, žádná urna, v rakvi je pohřbená v té hrobce. Šafránkovi tam najdete. Protože je zajímavé, že všichni Janderové v tom Liberci, tady v Ústí, jsou pohřbení tady v té. Ale tam je takový sloupek důte a na sobě tam takhle jsou ty urny narovnané. Takže ty už nejsou v zemi, jsou tam ty Blechový třeba, že jo, ten Julek, jo. Prostě tahle ta, řeknu, větev Janerových je právě v této věce. Takže takhle to tam skončilo s tím, že syn, ten Julek a ta Maruška, se dostali ven, jo, dostali se do Kanady, teď ta boba, ta Maruška, která ta se vdala, že jo, tak ta žije někde, snad ještě žije v Kalifornii, a ten Julek, ten syn, jo,
ten podědil po své babičce tenhle ten barák. Jo? Ten umělecký ateliér. Už to nějakou chvíli je, tak jsme se potkali teda v Albertu s tím Julkem. A já se pamatuju na to, jak on říkal, to nikdy neprodám, to by se babička obracela o hrobě. Šup! A barák byl v čoubu. Prodáme, samozřejmě. Žije teda s dcerou paní Křížové, Lukesové. Křížové, tak žije s její dcerou v Americe a tu a tam se objevují v Lipchování můj barák. To už vám ale tady říkám na půl drby, jo, jen abyste viděli, kam to až tehle jako může být. Moji zlatí, já teda není na už, nebo jenom. Takže se jednou stalo, že jsme žili po hřbitově, paní Lida byla psa. Pane Havel, bylo to tak hezký, ale příště si ho užili. Takže já už jsem na to pomal taky tak. Takže můj zlatí, co jsem řekl blbě, nebo co jsem řekl? Máte šanci, je to veselá. Můžete mě nadávat. Kam se podívala ta Ema, ta, kterou vychovávala ta paní tam? Vidíte, je to všechno stejné. Povím, jo, paní Ema, má to, že to byla žádná pichlava, to byla zapisná ženská, jo. Zbláznila se, vzala si, jako řeknu, bývalýho průvodce z zámku, což byl pijan Karbaní, ona to nepoznala. Prostě jsme slepí, my učívá. No, pak to skončilo rozvodem, ona to ještě dá tady v Ústí. Bydlela, já nevím, jak byl ten odpad od těch turbín vodních, jo, tak tam po pravé straně byla chaloupka Adamcová. Oni měli kartáčnictví a viděli tam holky z textilní školy. Tak naproti vlevo byl jednopatrový barák, tak tam ta Ema bydlela. Ze začátku s tím otevřel. Ona pak odešla do Prahy, snad se tam pohyblo někde kolem nějakého starožnictví, ale zabalila kufry a legálně, žádné útěky. Stejně tak legálně odešla ta její dcera, tak ta Emička, jo. To nahrála tak, že si vzala zaměstnance americké ambasády v Praze, plácí si, jeli s tebou na Ameriky, hned se rozešli. Ona měla kliku, klofla kameraman na Hollywood, takže si žila velice slušně. Já jsem ji slyšel, protože to víte, kdyby se rád nepodívala zase státní prachy, takže naše televize tam hojně butovala po Americe a scháněla takový lidi. Takže natočili vysokou reportáž s tou Emou, s tou dcerou. Protože ta máma jí, ta paní Marie, za ní odešla do Ameriky. A při nějakém párty, jak se říkali, že jo, když vstupovala do té místnosti, padla a šmitec. Takže ona zemřela v Americe, ale je pochovaná v Praze na Olšanském hřbitově. Je tam fotka v té knižce, všechno tam má. Protože, ale to bychom tady zase odvírali další kapitolu, ona ta Ema byla taková, no byla to paní dáma, jako tak nechala, když zemřel ten manžel, ten Otto, tak nechala, prosím vás, ve Strašnicích předtím, při toho obřadní síni, vybudovat ale skutečně monstrózní náhrobek. Jo. Bylo to jako předmětem velice tvrdé kritiky. I jest, já se obvědím, že to povolí, protože pak teda jako měli kritiku. Že? Tak ona teda nechala uříznout tu hlavu z toho pilonu, jo, že? A
tu hlavu přestěhovala na společný hrob té rodiny Naňkovi, tak se ta Ema za sobou jmenovala. Ona měla 6 semestrů medicíny, proto si mohla psát ono M-U-C. Jo? To mohla, to je pravda. Ale je pochovaná i s tím, přestěhovaná teda, jo, na tom hřbitově v tom hrobu těch Naňkových. Takže... Vinohradský hřbitov. Co? Vinohradský hřbitov. Já jsem řekl Vinohradský. No, předtím ano, a pak teď je na Vinohradský. No, a ty jsi to byl, ty jsi to práskl. takže jsou všichni tady, nejsou zahraničí. Ale ta Emička, o té teda už pak nic není, ta země skončila v Americe, přesná v New Yorku, že byla v nějaké společnosti, která se stará o psi. Je to možný. Já jsem tu za stolik nehodný. Stačí takhle paní Bodešová legálně z republiky dceři a tam skončila. Jo? Děkuji. Ještě. Já bych taky dotazy dva. Já jsem si chtěla zeptat, možná jsem to přeslechla, ten Jindřich a Saša Janderovi, ty měli nějaký děti, to je první otázka. A druhá otázka je, proč si Adolf Jandera nechal vybudovat tu vilu tak málo umělecký hodnotnou, že se teďka bude bouda ve svině. Tak tady bylo to, já začnu tím důležitě. Já jsem si měl zůstat, já jsem si nesouhlasil, jo. Ale jsem uvěděl, jo. Jo, protože já si myslím, že tam... Já bych nikdy neřešil architektní vůr, to bych neřekl, jo. Protože, podívejte se tady třeba tam, na to náměstíčko je teda úderní školy. Ne, ten architekt, ten tam určitě do toho dá to nejlepší, co viděl, ale úder ten, kdo to sláví. To bych rozlišoval. Já. Tahle já, jak jsem říkal, už jenom z toho, co jsme si povídali, má svou historickou hodnotu. Já nejsem jako architekt nebo znalec, takže nemůžu posoudit, nakolik je vzácná cena. Já jsem tam strávil dost roku, třeba moje nebo naše, a to všechno se týká i mé ženy, tak jsme tam i děti vychovali, modlili tam, protože byl tam červený kříž, svaz bojovníků za svobodu, že jo. Takže kdo se o to dostává? Pan Hlubáš, to je čistka. Pan Hlubáš je to velký sedmý. Ne, takže proč se to bude takhle, víte, proč tam je teda, že chtějí, aby to zbourali, jestli to už nevinovuje, jestli to je velice nákladný to opravdu? To chtěla mě zbourat, jako ten hlavní důvod je, aby se rozšířil vstup do toho parku. Tak to je prezentovaný, aby se z ulice Lukesovy rozšířil vstup do parku, že tam je jakoby takový chatný kolem Enderovy vily, tak to je hlavní důvod. A ten druhý důvod, že jo, který si každý z nás, zase berte takový můj osobní názor, který si každý z nás vždycky dovede zdůvodnit, že by náklady na její rekonstrukci byly neskutečně vysoký, údajně dneska 30 milionů říkají. A tak to je jeden důvod, další důvod a důvod, který nechápu, proč ji teda nechtějí prodat. Protože zájemci by byli, ale nebyli s tím způsobem, protože město nikdy tu vilu prodat jako by nechtělo. Takže nebyl žádný záměr prodeje, takže takhle. Ale teď se teda vila bourat nebude, jste zaznamenali, protože už to nějakou prošlo nějakou dobou, že už prostě nestihli ten termín kvůli té naší petici, takže se bude bourat údajně na podzim. Ještě jsem tam můžu odpovědět, že
Teď jsme si řekli, jak bude se zpátky. Unrazil se nám, že? Těch pendereků, já s tím nesouhlasím. Protože třeba ta část doleva, které hovoříme, té Lukišovací, to byla záležitost Adolfa Jandy. Pardon, jak ho Volka a Semina. No a pamatuju ještě po Lásce. A potom nalivo, od té líny nalivo, to je takzvaný mobil, takzvaný obchodní džum, který patří do Huslaura. Ten, co skončil tam právě, ale ty baráky nalivo, co jsou od toho obchodního domu, to už je majetek Jaroslava Jandy. Ten, co tam třeba 30. se zvířet, a z tohohle baráku měl vlastně pohřeb, já bych řekl, že mu smůl. Tak tam, co ten Jaroslav Jandy odešel. A ten jeho syn, prosím? Jaroslav Jandy byl syn, Adolfa Jandery, tam všechny budou místo. Adolfa Jandery, jo. A když on zemřel, tak to podělil jeho syn taky Jaroslav, o kterém nahovoří, že jo. Který teda, bohužel teda, bohužel, pouknul taky prostě přes Švýcarsko, oba chlapi tam žijou manželství, manželstvího, ty prostě někdy řekli, ale skončili v Americe, Bohuslav Jandera, abych už nebyl skončil v Austrálii, musel mít peníze dost, protože já jsem si našel ten jeho barák, co měl postavený v Sydney, jo? Takže tu žádný chudák tam nebyl. Narazil od toho Jaroslava, toho svého spolumajitele té fabriky, toho máme, který skončil v Kanadě. Představte si, ale to bychom lítali z jednoho do druhého, ale velice dobře. Tady je rodina Zábrocký, jo? A ten Dušan Zábrocký, protože celá rodina se dělala za války v konci, dá se v tomu, tak ten Zábrocký Dušan byl generálním ředitelem městí. A on zařídí, já jsem s ním mluvil, já jsem říkal, tenkrát, prosím vás, zařídí tomuhle člověku, tomu Jaroslavovi, té Kanadě, vstup jako emigrantu. Přesím se jeho lišku, že jste mohli tady si říkal, ne, já jsem měl takový postavení, že jsem to mohl dovolit a toho mladého Jaroslava jsem pozval. Ten tady skutečně byl, ale to bychom museli spravit cestu a do Brna, kde měl sestru, jo. Tam měla zase zamanžela továrníky Krajinovi, který měli v Brně textilní továrny. Je to tak podpovědný, ale na to asi už nebude na mý čas a nervy, abychom se s tím nebyvali. Já jsem teda ty Krajinovi našel jsem v té době Brně. Takže to už mi trošku nevím. Ale vy jste se ptala na něco jiného. Já se obávám, že jsme vám asi třeba 100% tomu Bohuslavovi třeba všechno neřekl. Já se přiznám, že měli jsme informace, že jsme zvažovali a říkali, že tak to nemůže. To nejde. Prostě nemůže. Chcete, nechcete někomu, kdo se už nemůže bránit, jo, tak někoho máchat. Nějaký mastikama s pavlickými statemi. To je ho hudu. To se mě nechtěl. Ale vy jste se ptala na Jindřicha Janderu plus Sašenka Novotná Janderová, že jo? Sašina nebo Alexandra. Která se bude, tak prosím vás, děti, jeden ani druhý. Ani o které si teda nejmá, že teda je to důležité. Ale přesto stále se zastávám Jindřicha Jandery pro to, co všechno pro město udělal,
nezaslouží takový občas. Ano. Když by to normálně ke kříži, tak nalevo mají hrob Radichovský a tam je i napsáno Jandera, jestli se ty to teda... Tak moje řada. Tak. Ty víš dobře, o čem mluvíš. Prosím vás, žádná hrubka Janderova to nikdy nebyla. A tam je teda nápis Jandero? Já to vysvětlím. Na tom pilonu, jo, no. Tak to jste, je napsaný Jan Jandera. Celá ta hrobka a všechno to hrobka. Takhle, ale teď mě netahejte, prosím vás, do zákona o pohřebnictví. Já jenom řeknu to, co je dole díře, tak to je... To je nepovědečný majetek státu. Ale hrobové zařízení, to znamená to, co je nad zemí, patří tomu majiteli, jo? Či Jandero. Jedna z těch Janderových, to bychom se dostali zpátky, Adolfu Janderu i do Mostecké ulice, kde si tu jednu Janderovou vzal pan Ptáček, Jan Ptáček. To je otec, nebo byl to, no, myslím, že byl už, jo. Otec toho Honzi Ptáčkovi, otec tady vítěla na letiště, měl tam nějakou školu, že jo, no, tak, no, tak když už teda v tom jsme, tenhle Honza Ptáčku, teda ten tatínek, on se taky dožil skoro 100 let. On se nastěhoval s tou Janderovou, jo, do toho baráčku v té Mostecké ulici. A byl takovým požehnáním pro barák, že on byl mladý, silný a statečný. Takže vybíral zubu, dímku, že jo. No a teďka koukal jako blázen, že najednou tam šoufku, no, říkám to česky dobře, že šoufek, tak tam byla sklenice. On na to kouká jako blázen, samozřejmě obalená obsahem teda té jímky, že? Tak to umyla a hrůza, v tom bylo to chybějící za to. Té sklenici. Tak on byl teďka, někdo to na mě narafičil nebo já. Řekl si, no pomůžeme Marii Janderové na Jihlavě, odezdáme to oním pustě. Prdáš. Odezdali to. Poslední, kdo to zlato viděl, byl doktor Nekan Hrebil, který byl dost často volán na policajty, aby tam něco prostě vyšetřil, že tam byla basa. Pamatujete to? Po válce. A on to zlato tam viděl na stole. Tak to potvrdil, že za to se našlo. Odezdali a Marie Janderová to tam podseděla, až tam prostě skončila. Nebo mohli. To je taky hejbal Oustím tenkrát, že jo, tenhle případ Janderova zlata. Tam jsem odpověděl. Krátce jenom ta stezka, jak jste se povědět. By se měla jmenovat Janderova. Ulivere, povědět. Tak. Kde ve panské mají? Tak jste přišel k řece. Tam byl, nebo on tam je dneska už vylepšený most, a doleva podle vody, jo. No jo, ale taky, že tam byl dneska už. Tam jsou garáže, nebo tam nikde? Ne, když půjdete kolem, když obejdete ten, vlastně ten provoz Jindřicha Jandery, ten mokrý provoz, jo, který tam ještě stojí, a obejděte tuhle tu chalupu, jo, tu konstrukci, co tam ostala stát prázdná, až to je prázdný, že jo, skoro vykradený bych, že no. Tak přijdete k řece, jo, a dáte se doleva, přijdete k mostu, který vede doprava po té cyklostě, ne? Tak ne. Vy půjdete rovně podle řeky a skončíte u toho mostku před tou
výlohu předtím umělecký materiál, teďka chce teda začít. Tak tato stezka celá se mnou, stezka, bylo tam, stezka od ty Jandery, od ty Jandery, toho, co zemřel v těch Tatrách na tu tuberu, či manžel té domy Janderové. Jo? Jsme říkali, jednu dobu se diskutovalo, mám pocit, jestli se nemá přejmenovat na 8. května. No. Tak jsme říkali, že 9. května. Já bych to vrátil, jak to bylo. Včetně té chaty, jo, ta si určitě zaslouží, aby tam jen to, protože volně tam padá jména Brožek, Tiskař, tady na Růžově, těch lidí bylo prostě víc, kteří se o to, samozřejmě, že základ namohlo pan Tršovský, to bylo taky, tak můžeme říct, boknem na buben nebo toho, nebo jak jste na to. No. A nepřeju se nic jiného, než abychom se do Zbohavičku ještě novou. A když vám to vyjde a dovíte se včas, tak v tom dubnu bychom mohli nějaký ten vandr odbytové udělat. A to udělat se vážně. Jo? Tak já vám děkuju. Mějte se moc hezky. Děkujeme.